den. Je doma Ondra, tady Tonda. Jo, děkuji, počkat. Onda se cere, nebo co? No čau, půjdeš ven? Cože máš? Aha. Tak kdyby jo, tak jsme na kopci za barákem. Tak čau. Kámo. Čau. Co dneska pelíš? Ale vstal jsem si doma trojku, tak hraju. Jo, tak ten nářez. No. Co jinak? Pohodáme zácha, takže cajk. Ty vole, to se máš. Nečup pořád od toho krávu a jdi taky ven a uklid si tam ten svůj bordel. Co to je za kráva? Co se tam děje? Tak ty vole, má ti zas prudí, vole. Ty vole, to je hrozný, vole. Ty nenecháš chvíli bejt, vole, venku kosa jako v prdeli, vole. Tak jdeš ven, si hrát. Nejdu ven, vole, tam mrzne minus 13, vole. Máš minus 13? Ty vole. Tak to máte na hovno. U nás třeba svítí slunku, je to po 20. Ne. Vydrž, mám hovor. OK. Čo na to nevidím, vole. Kurva. Ty vole. Čau. Čau, kotě. Ty nejsi... Co? Ne. Instaluju. Jak venku? Co děláš venku? Když jsme se... Když jsme se včera domlouvali, že pokecáme na Facebooku. No já se chci rozejít. Jak rozejít? Já nebudu 4krát do měsíce kurva měnit status. Počkej, co ti napíšu na profil, ty děvko. Kurva. Co je? Píča. Co se stalo? Já dávám mi kopačky, ne, děvko jedna. Ty vole, tak to je drsné. Ty vole. Píča, 14 dní se známe, vole. Ty vole. Píča, pičo a... Kurva jedna. Ty vole. Tak balíš doma, jo? Kolikátým levu seš? Ne, asi 6. No, teď to. Ty vole. Tady musím nějaký... Ty? Tady vyskakujou aktualizace, musím aktualizovat. No. A co jinak? Co se hrál teda na pohodě? Sega šla ke kámošce. Mám doma akorát bráchy. Aha. Dobré, no. Brácha, pozdě tam na 5 minut. Ne, kurva, nevidíš, že mám hovor? Ty vole. Kurva to říká furt, vole, 5 minut a pak tu tvrdne půl dne. No. Dobré, kam
musím jít, zrovna teď mi píše kámoš, tak si musím zaplatit, jo? Jo, ale tak večer na Facebooku, jo, pokud se máme. Jasné, OK. Včetně. Jo, čím.